Dnes je mým hostem v pořadu Jak vám dupou králíci senátor a starosta města Chýnov, pan magistr Pavel Ejbert. Já vás u nás vítám, dobrý den. Dobrý den. Tak klasická otázka, která je vám dobře známá, jak vám dupou králíci? No, musím říct, že rychle, protože jak je letní období a běží celá řada staveb a k tomu běží i zasedání senátu, tak opravdu se nenudím, takže je to rychlý. Tento víkend se vlastně také nudit nebudete. Bude vás čekat jedna významná sportovní akce. Co to bude? Tak je to 12. ročník fotbalového turnaje o pohár starosty Chýnova. Letos je obzvlášť významný právě tím, že jsme přes loňský podzim rekonstruovali fotbalové hřiště. Fotbalový oddíl dostal od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy dotaci na přebudování hřiště, které to potřebovalo, protože my jsme měli na tom hřišti sklon přes 1,70 m na úhlopříčce a některé mužstva k nám nezajížděla ráda, protože museli jeden poločas běhat do kopce. A co třeba konkrétně se na tom hřišti ještě muselo upravit? Kromě toho, že se srovnal terén tak, jak má být pro fotbalové hřiště, tak se vybudovaly nové střídačky, nové zábrany proti uléknutí míče za brankami, závlahy na hřišti a také závlahy na sousedním odlehčovacím hřišti. K tomu samozřejmě další drobnosti. A když se podíváme na tu samotnou akci sportovní, tak jak to bude všechno probíhat? Tak protože je to taková významná akce, tak jsme zařadili mezi druhé a třetí utkání všech čtyř oddílů, které budou v turnaji soutěžit, takové exibiční utkání, kde nastoupí staří páni FC Chýnov proti výběru Karla Poborského. Takže doufám, že to přiláká celou řadu příznivců fotbalu a Karla Poborského k nám do Chýnova, aby se podívali na toto utkání. A kdo další, třeba jaká mužstva se tam představí? Tak kromě Sokola Chýnov to bude Spartak Pelhřimov, Spartak Pacov, MAS Táborsko se svojí 21. Jsou to vesměs tradiční účastníci tohoto turnaje. A bude třeba potom program pokračovat i nějak večer po tom skončení zápasů? Tak kromě toho, že máme připraveno občerstvení pro všechny účastníky turnaje, tak poté, co turnaj bude zakončen, budou rozdány poháry a diplomy, tak nám tam hraje country hudba k poslechu, případně i k tanci a k dalšímu občerstvení. Takže v Chýnově máte teď nově zrekonstruované fotbalové hřiště a co dalšího připravujete nového? Tak máme připravenou vysoutěženou akci opravy tří komunikací v Chýnově, respektive dokončení a opravy tří komunikací. Máme vysoutěženou opravu veřejného osvětlení a zdáno firmě. Připravujeme zateplení hasičské zbrojnice a další drobnější akce. Z dalších akcí, které nás v Chýnově čekají, bych rád zmínil 5. ročník setkání s armádou, který proběhne v Chýnově tentokrát v sobotu 22. září. Ten program bude obdobný jako v letech minulých, to znamená, že se představí jak současná armáda České republiky, tak se také představí celá řada klubů vojenské historie. Kromě toho nás také při této příležitosti navštíví složky záchranného integrovaného sboru, a to jak hasiči, tak záchranná služba. Takže já vám děkuji za rozhovor, přeji, aby se dařilo a ještě jednou tedy můžeme všichni pozvat na tuhle sobotu 28. července na nové hřiště zrekonstruované v Chýnově a zahájení v 11:30. Děkuji. Mým hostem byl dnes senátor a starosta města Chýnov, pan magistr Pavel Ejbert.